vás vítám u dnešního videa a dnešní video budou úspěchy a průšvy za měsíc říjen a listopad a taky za konec září, tak se na to vrhám. Úspěchy a průšvihy je typ videa, které já si vždycky natáčím na poslední chvíli, vždycky po tom, co ten měsíc skončí, a v září jsem to nedodržela a natočila jsem to video už týden před koncem měsíce. Říkala jsem si, že se nic zásadního stát nemůže a udělala jsem to z toho důvodu, protože mě na konci měsíce trhali osmičku a bála jsem se, abych nebyla opuchlá, abych mohla mluvit, jestli nebudou nějaký komplikace, tak aby to video mohlo vyjít. Takže jsem si ho předtočila, no a taky jsem ho viděla, nakonec jsem ho nepřetáčela, i když na konci září se stala jedna z nejzásadnějších věcí tohohle roku, a to, že s Lukášem už netvoříme rodinu. Někteří to víte, protože už jsem to psala na Instagramu a na Facebooku, ale ne všichni mě tam sledujete a proto bych to chtěla říct znova i v tomhle tom videu, protože poté, co jsme se s Lukášem rozešli, tak ještě vycházely videa, které já jsem natáčela a mluvila jsem tam o tom a plánovala jsem nějakou tu společnou budoucnost a někteří z vás z toho byli zaskočeni, tak bych to chtěla uvést na pravou míru, že ano, skutečně jsme od sebe, žádný návrat se nekonal a videa byly pouze přetočená a mě bylo líto to kvůli nějakým větičkám, kde jsem ho zmínila, úplně celý vymazat a přetáčet. Na co byste se asi ještě chtěli zeptat, nebo spousta z vás napadne ta otázka, kde teda bydlím, jsem zpátky u rodičů, a s tím se váže asi i další otázka, co bratrova přítelkyně, protože víte, že já jsem se kvůli ní odstěhovala, že jsem tady s ní nemohla vydržet, tak ve velkém neštěstí mě potkalo i štěstí a rozchodový měsíc září nebyl jenom pro mě, ale teda i pro bratra, takže zatímco jeho přítelkyně nebo ex-přítelkyně se odsud stěhovala, tak já se s Adélkou stěhovala sem zpátky. Ze začátku se to zdálo daleko těžší, než to nakonec bylo, protože já jsem v první chvíli vůbec nevěděla, kam s Adélkou půjdu, protože jsem tady s ní nechtěla být, když tady byla ta bratrova přítelkyně. Spousta kamarádů, který jsem neviděla roky, mi nabízelo, že můžu bydlet dočasně u nich, nebo mi scháněli i bydlení. Opravdu ve 3 ráno mi posílali inzeráty, že tamhle je volný byt a tady je volné místo a tak, takže jim strašně moc děkuju takhle zpětně. Někteří z vás mi dokonce psali, že by mi chtěli nějak pomoct, tak za to vám taky moc děkuju. Jsem strašně ráda, že vás mám a děkuju vám za obrovskou podporu, protože vy a Adélka jste mě neuvěřitelně hnali dopředu, abych se přesto přenesla a prostě ráno vstala a začala fungovat, protože ze začátku to bylo opravdu těžký. Takže teď jsem teda s Adélkou u rodičů, nevím, jak to bude do budoucna, jestli tady zůstaneme nebo si najdeme nějaký časem vlastní bydlení, to nechávám zatím otevřený, zatím je to krátká doba, připravujeme se teda na první Vánoce a oficiálně vás tedy vítám v novém natáčecím prostředí, nevím, jestli se to časem ještě změní, zatím natáčím teda v ložnici na posteli, ale výhledově si třeba udělám nějaký zákoutí vedle v obýváku, ještě úplně nevím, jak to bude fungovat, ale jsem ráda, že máme s Adélkou aspoň kde být a jsem strašně ráda, že mám vás, protože mi neustále píšete a podporujete mě. Poslední, co bych tady k tomu tématu chtěla zmínit, co se k tomu ještě váže, tak jelikož dům je psaný na Lukáše, tak si nemyslím, že by bylo vhodné zveřejňovat záběry, který jsem pořídila, tudíž bohužel nebudou vlogy z rekonstrukce, což mě strašně moc mrzí. Mám asi 8 hodin záznamu a mám spoustu fotek a vlastně jsou mi úplně k ničemu, takže jsem promarnila spoustu hodin stříháním záběru, který vlastně nemůžu ani zveřejnit, což mě trošičku mrzí, ale život jde dál a jsou daleko důležitější věci. Další věc, kterou bych chtěla probrat, jsou spolupráce a vůbec nevím, jak bych uvedla to, co právě chci říct. Je to totiž až paradox, že ve chvíli, kdy mě bylo naprosto nejhůř a byla jsem vyřízená z toho rozchodu, řešila jsem to stěhování, tak mi do e-mailové schránky přistála zpráva s nabídkou spolupráce od někoho, od koho bych to v životě nečekala. Pane bože, ani jsem si o tom nenechávala zdát, protože mi to přišlo naprosto nereálně i do snu, že to je něco, co by se v životě stát opravdu nemohlo ani v tom snu. A tahle nabídka přišla od Makeup Institutu na jejich kurzy. A pane bože, já jsem z toho měla tak ohromnou radost, ale byla jsem v tu chvíli tak hotová, že jsem paní napsala, že jí strašně moc děkuju za nabídku, ale že se omlouvám, že teď se na to necítím připravená, že se to nehodí, že mám prostě špatnou životní situaci. A paní byla naprosto úžasná a napsala mi, že to chápe a že klidně, až se budu cítit víc v pohodě, že ji můžu napsat a že ta nabídka stále platí, takže doufám, že to opravdu platí a že budu moct během Vánoc paní napsat a nějak se s ní na nějakým rekvalifikačním kurzu domluvit a bylo by to super, protože bych vás ráda vzala sebou a hlavně si myslím, že by to nějak osobně zase posunulo mě, nejenom tady na YouTube, ale i třeba v osobním životě.
Druhá spolupráce, která mi přisvištěla v říjnu do e-mailové schránky, byla teda ze světaplodu.cz. Doufám, že v tuhle chvíli už je video vydaný a že jste ho viděli. Pokud ne, tak vám tady nalinkuju odkaz. Doufám, že to ještě funguje na YouTube, protože teď tam zase změnili nějak to prostředí a já se v něm moc neorientuju. Každopádně k tomu všemu nám ještě přestala fungovat Wi-Fi. To se fakt hodí. Pravidelně vždycky před Vánocema a technik nemá samozřejmě čas, takže přijede až někdy ke konci příštího týdne. Doufám, že to ale opraví a že budu moc vydávat videa, protože je to takový můj relax. Jsem ráda, že můžu zase natáčet a že mám s vámi spojení. Když už jsem zmínila ten relax, tak musím říct, že jsem si poprvé od porodu Adélky taky někam vyrazila do společnosti. Hej, hurá, bez Adélky. Hlídala jí moje maminka s tatínkem a vyrazili jsme s kamarádkou Martinou do kina. Martina má 3 děti, takže nebylo jen tak lehký se prostě domluvit. Několikrát nám bouchlo teda hlídání, ale naštěstí se poslední den zadařilo. A my jsme vyrazili do Benešovského kina na Bohemian Rhapsody. No, netušili jsme, co nás čeká. Po 3 zrušených akcích, kdy půjdeme do kina, jsme se konečně ke kinu dostali. A před kinem stálo asi tak 2x tolik lidí, než se do toho kina vešlo, takže jsme se asi tak o 60 lidí do kina nevešli. A teď jsme stáli před otázkou, jestli to odpískáme a dojdeme si teda na kafe a pojedeme zpátky domů k rodinám. A nebo jestli naskočíme do auta a pojedeme do Prahy. Možná si někteří říkáte, do Prahy to kousek, proč jste nejeli rovnou do Prahy, ale Marťa přeci jenom nerada jezdí autem do Prahy, takže to bylo takový jako jo, pojedem, nepojedem. Nakonec jsme se teda rozhodli, že pojedem, jeli jsme jenom na Háje do kina a myslím si, že to bohatě stačilo. Do kina jsme se vešli a ten zážitek z toho filmu byl naprosto neuvěřitelný. Byli jsme teda na Bohemian Rhapsody a panebože, já miluju Queeny. Miluju ten záznam z toho koncertu, já jsem ho viděla milionkrát a stejně, když jsem ho viděla na tom plátně, tak panebože, jedno oko nezůstalo suchý a docela jsem se uklidnila, že když se teda rozsvítilo a běžely titulky, že brečel teda i týpek vedle mě. Ale je to snad poprvé, co se v kině sedělo až úplně do toho, co skončily titulky a když už vlastně zhasla ta obrazovka. Byl to neskutečný zážitek a kdybych neměla Áďu, měla víc volného času, tak bych do toho kina šla na tenhle ten film klidně i víckrát. Určitě, jestli jste to neviděli a ještě to někde v kině hrajou, tak určitě jděte, protože to fakt stojí za to. Poslední, co bych chtěla zmínit, jsou teda narozeniny Adélky. 28. listopadu Adélka oslavila první narozeniny, strašně rychle to uteklo a já musím říct, že jsem z těch narozenin byla nervózní už snad od jejich 3 měsíců, protože jsem přemýšlela, jaký dort jí uděláme. Pořád jsem čekala, že projeví nějaký zájem o nějakou pohádku nebo o nějakou hračku, že to bude v tom stylu ten dort a nic. A pak mě na konci září napadlo, že miluje kočky, takže jsem si našla inspiraci na 3D kočku, obepsala jsem cukrárny i soukromí holky, který pečou dorty, ale bohužel většina z nich mi sice napsala, že by mi dort udělala, ale že teda bude stát třeba 3 000, což já vím, že ty dorty jsou náročný, že to ty suroviny, že jo, ten čas, ta práce, ale 3 000 bylo trošičku mimo můj rozpočet, takže to jsem si nemohla úplně dovolit. Některé holky mi zrovna napsaly, že mají termín porodu, takže bohužel. Ale naštěstí díky Martě jsem objevila skvělou paní, která mi udělala nádherný dort za cenu, kterou já jsem si mohla dovolit a byl neskutečný. Adélka z něj byla strašně moc nadšená. A já jsem ji na oslavu pozvala tetičky, strejčky a kamarádky a tak. No a Adélku zajímal jenom ten dort a ty dárky, který dostala, takže kdyby tam ty lidi nebyli, tak si toho podle mě ani nevšimne, ale jsem strašně moc ráda, že si první narozeniny užila a že nevnímala, že u dortu nemá oba dva rodiče, toho jsem se bála úplně nejvíc, ale musím říct, že jí to fakt nechybělo, že si hrála s těma věcma, který dostala, rozdávala úsměvy, akorát v jednu chvíli plakala a to, když jsme jí dávali takový ten narozeninový čepeček, ona nesnáší věci na hlavě, takže to jako chvilku se čertila, brečela, tak jsme jí to sundali, no a zase bylo všechno v pohodě a jsem strašně ráda, že to takhle dopadlo. Pro dnešní video to bude úplně všechno, zdá se mi, že jsem to za sebe vychrlila tak nějak narychlo, uvidím, jak bude ve finále dlouhý tohleto video, doufám, že se vám líbilo, no a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!